Takže nožům zdar, samozřejmě i krásné přírodě. Opět tady mám nějakou novinku, získanou výměnou. Je to takováhle fantastická kukry od noží Želádes, který ve svých časech dost figuroval, takhle třeba na nožířském fóru Knife. Neskutečná práce, kování a takovýhle ortodoxní kompletace a střihu. Pravý poctivý kukry. Na tu délku má 43 cm, z čehož čepel je 29. Kloužka úctyhodných 6 mm. Materiál popravdě upřímně nevím, ani to dřevo bych odhadoval, on to bude asi nějaký ořech, tak nějak možná mě někdo opraví, ale myslím si, že to asi tak v zásadě úplně nevadí, protože je to taková už docela relikvie, nevím ani kolik jich podobných bylo vyrobeno. Ta čepel, standardně ty ocely, ze kterých se to vyrábělo, 14260, pružinovka 19312, jo, a takhle. Takže potom v podstatě ty ekvivalenty O2 a tak dál. Nebo potom s kým označení K a číslo. Neskutečná fantazie, opravdu, to je lahoda. Konvexní výbrus, takhle zakončený do nuly. Bolstry, ty budou taky z oceli a je to tady takhle vlastně pronýtovaný. Pořád lepší, než když to někteří výrobci jenom lepí. Full tank konstrukce, střenky, taky roznýtovaný. A vzadu tato kovová patka na dvou bodech. Opravdu velice pěkná práce. Ta hmotnost, já to tady teďka nějako nezvážím, ale no, přes 700 gramů, to má jako určitě. Ve finále ideálně koncipován poměr té hmotnosti, pádnosti čepele, výbrusu, právě té tloušky. A ta rovina, řekl bych, že je v skutku optimální od toho takového jako sekeroidního střihu po ten jedovatý sekáč, jo, nebo v podstatě jakoby polomačetu. Takže zakusovat se to bude pěkně, zároveň prostě tam ta hmotnost rozlamovací je taky. K noži je pouzdro kožené. Tady od človíčka jménem Ost, Ondřej Stolař. Je taky velice známý, nevím, jak ještě vyrábí nebo ne. Mám už jedno toucový kožený pouzdro, ono to bylo teda původně na jiný nůž, ale mě sedne zase do jiného. Co dodat, taky asi nic. Jo, skvělá ruční precizní práce, ty švy, zapuštění, jo, sedlářská dratev, tady takhle to zahlazení hran. I ta hovězina celkově. Prvotřídní jakost, tloušťka, řekl bych, asi ty 4 mm. Tady tohoto upínání na nějaký bodový závěsy. Do podpaží klidně na taktickou vestu nebo prostě na batoh, fantazím se meze nekladou. Tady potom jsem právě říkal, že by to bylo možná i vhodné na tu karabinku, i když ono to pak má ty tendence všelijak se vyklad, ale závisí na situaci vždycky. Na přepravě a na terénu a tak nějak, co s kým člověk zamýšlí dělat. Takže opravdu velice skvělý počin. Ostrá. Nevím úplně přesně, kolikátý se majitel, stav je fakt jako peckózní. A bude to určitě neskutečně funkční sekáč. Ono těch výrobců, takhle co vyráběli kukry z českých nožířů, pár jich bylo, tuším ještě asi je. V zásadě, když by to třeba člověk chtěl koupit něco obdobného, takovouhle alternativu,
z té sériové produkce na vybranou nic moc v zásadě není. Kondor něco vyrábí, myslím, ve dvou velikostech, pokud se nepletu. Zdali je to teda ještě dostupný. Jinak to jsou spíš, jo, víš, třeba Ontario, co produkovalo, nebo Cold Steel, takový ty, no, modernější střihy varianty, ale někdo z nich aspoň ten tvar té čepele koncipuje v tomhletom střihu jako po obvodu, jo, jako samozřejmě není to kovaný a tak, nežli potom jiní výrobci, co už to potom smýšlejí tak jako do moderna. Takže tož tak.